dlouho já jsem na tohle čekala. 2 roky. Od pohřbu u Vaděčky Hajkový. To je hrozný. Takovou dobu. Ne, hrozný je, že měříme čas na pohřby jako nějaký funebráci. Ty jsi nebyl nikdy ženatý, víš? Ne, mě neboštík táta vždycky říkal, kdo se chce věnovat hudbě, nemá se ženit. Hudba, to je celibát. Nějak škytáš nebo co? Ta mám vždycky, když je to hezký. Vždycky potom. Ty víš co? Dej si levej malíček mezi zuby a stiskni, tam jsou škytací body. Ne. Víš, co taky říkají, že je dobrý zvednout levou nohu a pravou ruku, když je odkrvíš, tak taky je to proti škytavce, ukaž. No, pravou ruku. To slyším poprvé. Hele, co to je? To jsou holuby. Brousej si zobáky o plech. Hele, já jsem to asi splet. Jo, druhá. Levou nohu nahoru. No, to je ono. To je pravá. Jo, pravou nohu nahoru a levou nohu. Hele, proč tebe vůbec vyhodili z té filharmonie, když jsi tak dobrý hráč? Když mě se o tom nechce. Ale tak o tom nemluv. Hele, ono to pomáhá. Teď co jsi to říkal? A proč oni si ty zobáky pořád brousej? Proč? Tak to ti náhodou můžu vysvětlit. Aby je měli ostrý. Ty jsi blbej.